po něm tam nezbyla žádná placka. A přitom to byl kreslič, pan malíř, to bylo něco, on měl svůj styl, jo, to bylo, tak ten Hugo nám nakreslil taky. Ne, tady dole. Tak milé děti, a teď už víte, proč se Milošovi říká balón. Nějaká partia okolo tam měli taky oheň. A to byla tenká zima, bylo do půlítek sníhu a byli tam dva ohně. Jako rozumíš, rarita. A ti brňáci přišli a říkali, holky, nemá cenu, aby jsme tady dělali dva ohně a tenkrát se chystalo dřevo ve sníhu. To nebylo týden dopředu z motorového pilona řezat 3 kubíky dřeva. To se šuplilo všechno toto. Tak jsme pomáhali holkám řezat dříví a byl boj o dřevo, protože jeden oheň v jedním koutě. A oni ty holky jako ty kluky poslali do řeti, říkali, ne, nebudeme spolu dělat žádný oheň, my jsme prohibiči, máme prohibici a vy máte bečku naraženo. A tak my s tím nesouhlasíme, takže bylo to taky jako zajímavé, že na hlavním ohništi ve Vraňáku měli holky, protože tam byli dřív, tak tam měli svůj potlák a na tím takovým zasunutým k cestě, tak měli ty Brňáci. Připravice. 3, 2, 1, teď! Ale nemusíš točit ten hrdek. To máš, to vidí to lípko, jo, je pravda. To bude Hanka. Vidíš to mi starší, jako s rozvahou, že? Lacík, ano. Ještě neměl 7. Hej, tam to je prokletá píčka. Startuj. 3, 2, 1, teď. By tě tak vymaloval, prosím. Dobrý kozlek! To je jiný! Nech to. Dobrý! 2, 1, start! Vršava! No, Počkej, zaháškej! Od sebe! To byl takzvaný plafon. Zapalte oheň.
To nevzná, a život kolem stih jen dole má. Kol ohně slyšet smí, tam srdce všem jen spokojeně zabuší. Z písniček známých přísměvých duší. Bajka z hůru letí, radostí svých dětí. Nese stráčky snoubí, a kde zas, až mladý čas a pustí nás. Letech sám, až zavodíš ten kraj a staneš tam, kde bývalý svůj ráj. Vzpomeneš chvíl, některé zpíval tolikrát, tak jako kdysi moc jenom slyšíš hrát. Bajka z hůru letí, k radosti svých dětí. Nese stráčky snoubí, a bude zas, až mladý čas opustí nás. Kamarádi, chci vás přivítat na 30. výročí Tého Obhůd. Jsem rád, že jste dojeli v tom počasí, které dneska vypadalo, že nebude úplně ideální. Doufám, že nám to počasí bude teďka přát už, že zbytek večera bude bez deště. Zavírám kruh čistoty. Proč? Proč jsi tam nešel hloupat? A poprosím vás o minutu ticha za kamarády, kteří s námi už nemůžou být. Když věci provází, každý kamarád si s kytarou svý tóny nachází. Laj, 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 laj. Jdeme cestou spolu dál, a my oheň dnešní kamarádský plán. Laj, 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 ještě dneska 15 let tím je, zítra 60, každou vteřinou se usmívej a duši pláč a smutek umívej. A když vlasy tvoje šedivý, tvá píseň dotýká, můžeš s lidem říct svý poctivý, jen ahoj do ticha. Přijdou culáci ti z pohrdka, pak šeptem řeknou, byl to kamarád.
Takže kamarád, děkuji. Můžete se posadit. Děkujeme. Akorát v naší historii, tak abyste trošku věděli, vy, co jste přišli později mezi nás, nejezdíte s náma těch 30 let, tak abyste věděli vlastně, jak jsme vznikli, jak se to vytvořilo. Takže v podstatě začnu úplně od toho začátku, kdy jsme jezdívali na nějaké chaty, slavit narozeniny a přišla ta myšlenka, že by nebylo špatné prostě vyrazit i do přírody, do lesa a zažívat nějaké to prostě přímé dobrodružství. Spaní ve tmě, v lese, u ohně, zaspívat si nějakou písničku a tak to vlastně postupně přicházelo. Takže zhruba před 31 lety jsme měli zakládací oheň, který se odehrál tady na takzvaném Sršním kopci, na místě, které je s počátkem hřebene ke Klimentku. Takže když půjdete někdy k Radosti, chata Radost, to je tady vlastně na konci toho údolí, tak po levé straně potom od té chaty Radost nahoru v takovém sedle. Dneska je to zarostlé, už tam prostě po nás není ani památka. Kdysi to bylo krásné sedílko, kolem byly mohutné duby a buky a my v tom sedle jsme prostě mívali ty první 4 ohně, kdy v podstatě bylo úžasné na tom to, že když se odehrávaly ty ohně nahoře, tak i když lidi chodili dole v údolí, tak my jsme tam mohli halekat, jak jsme chtěli a nebylo nás vůbec slyšet. Takže se stalo i to, že spousta kamarádů, které jsme pozvali, tak nás za celý víkend nenašli. Takže tak to byly ty začátky, takže potom jsme pokračovali dál a zjistili jsme, že by bylo dobré mít vlastníkem. Takže vlastně se podařilo objevit tady tu krásnou louku, kterou jsme začali zvelebovat. Postavil se tam první sroubek, který po 10 letech jsme zbourali a postavili jsme nový, který je vlastně až do dneška a doufám, že nám bude sloužit ještě dalších aspoň těch 30 let. Takže to je z toho začátku tak asi všechno. Budeme tady potom provázet, kdyby vás někoho něco zajímalo, chtěl něco vědět, tak se zastavte, popíšeme. Samozřejmě musím vzpomenout i takovou nepříjemnou věc a to bylo vlastně před 3 roky, kdy jsme se rozešli s 2 kamarádama, kteří byli teda zakládající členové, ale chtěli prostě jít jinudy. Naše cesta se jim asi až tak nezdála, jak jsme to vedli, takže vlastně udělali si to po svém a už s náma ty 3 roky vlastně nejsou. 3 ohně, 3. oheň, co s náma nejsou. A to je snad z té historie už úplně všechno. Ale žijou. Jo, jako neodešli, jo, neodešli jako, ale... Nezabili jste je, no. Ku podivu. Takže a jako nejsme na sebe jako tak vražedně jak, jako to ne. Neboj se! Taká gulacinka by aj byla. Zapomněl jsem na jednu základní věc a to, že v podstatě bychom chtěli pozvat kamaráda Bocha za náma. Kamarád Bocho, Benjo, Bonko, Přístup. Dostaneš to pranku. Takže chtěl bych kamarádovi Bochovi poděkovat a popřát mu všechno nejlepší, hlavně to zdraví a poděkovat mu, protože včera nás hostil, zajistil nám kytu a pivo, takže my jsme si pěkně užívali a v tom užívání budeme pokračovat teda dál, jakože. Tak, Bochu, všechno nejlepší a do dalších 60. Nevypadá. Tak to už vám to teď. No ještě další, to už je 120, víš? Ja len také krátke poďakovanie, že vďaka kamarátom, ktorí mi vyšli v ústrety a pri ich 30-ke som si dovolil ja tu oslaviť svoju 60-ku, ktorá bude o 3 dny.
takže popredu som oslávil a dúfam, že aj im do tej 60-ky to vyjde. Velice pekne ďakujem aj Derbine. Budeš rozprávať ty, lebo ja. Ešte raz, ďakujem. Děkujeme. Tak, budu teda pokračovat ještě při těma soutěžema dál a poprosím tady kamarády z Vršavy. Jsou tady kamarádi z Vršavy. Teď jim došla řeč. Dívej se, určitě normálně špůd. Chlapci, děkujeme za gulášek. Pánové pomohli, čest pro nás. Další Děkujeme kamarádům z Vršavy, protože k nám dojeli a udělali nám dneska guláš. reklamu. Karamba, co je to dnes se mnou? Vždyť chodím jak dromedár, hlavu mám už dlouho temnou a na srdci hrozný žár, jako když mě někdo zpráská. Od čeho to asi mám? Karamba, buď je to tajná láska, nebo se v tom nevyznám. Señorito, vy to víte, že jste naše neštěstí. Myslím na vás, i když víte, snad se mi to poštěstí. Kdybych já byl desperado, věřte mi to, Dolores, uloupil bych někde stádo, kvůli vám a ještě dnes. Jedno vám však závidí, mé zbožňování, teď už to sám vidím, že podléhám. Señorito, vy to víte, že jste naše neštěstí, kolik srdcí utopíte, snad se mi to poštěstí. Dolores, viděli jste, znáte, vy jste pro nás světící. Teď poprosím ještě kamaráda Freda, já vím, že už mě špatně chodí, jestli může za náma dojít. A chci mu poděkovat, udělal nám krásné sabrátka, které všichni za chvilku dostanete, až teda za chvilku po půlnoci. No, takže vy ještě nekřičte umí, protože... Počkej. Takže až je uvidíte, tak mu řekněte umí až do ucha, i přímo jemu, jo, každý zvlášť. Já vždycky věděl. Tak, a začnu vyhlašovat teda tu první, nebo vezmu to odzadu, čili poslední soutěž. A to bylo pádlo. Takže, myslím, že se vám soutěž líbila, že to prostě fakt jako je pro takové drsné ženy i muže, že prostě do sebe jdou, až lámou pádla. To klobou dolů teda. Aličko, co ruka v pořádku? Jo, dobré, tak je to fajn. Takže poprosím, aby za náma došel Mara, Am, Richard a Hanka z Olomouce. Takže, Hani, se to dělá pro zábavu. takže první ženu tady. První žena. První žena, co zlomila pádlo. To ani pádlem nehodí. Máme, dali ti červenky jako nebo druhý místo. Ale zkontrolovat, jestli je to žena. Kusíky! Díky, se nechci vlípat, já vím, ale Já se třeba nevím.
náma dolů. Zase Mara. Sladkožrou. Mara. Jež, pojď, už dávaj, Ivonka, Iva. Zase Richard. to je furt vesela, to je furt vesela. Kdo si to nepamatuje, protože se zamotal, tak dělal si slon a pak se strakoval. Mara zapomněl to. Ještě jenom jsem jí zde vyhrál. Ivonce dáme červený klíček. Tak jo, zase ti samý. No je to orgán, jako. Tak vybírejte. Jak to je, tak Gratulace. ještě jednou, děti. Gratulace, ano. Počkej, ještě, jakou máš ráda barvu? Naší malé kuchyni tloukly staré hodiny, dlouhých 90 let na světě. A můj děda řadu let stává ráno přesně 5, za mě natahoval každodenně. Byl pevný den, kdy byl děda narozen, často rád poslouchal její hlas. Život se dál vlek za 90 let nálezu. Kráčeli rok za rokem, dědečko mým životem. Jednou náhle zůstal spát, život má svůj pevný řád, to snad zná každý z nás. Za pár let, zlatý muž a potom kmet, černý vlas, stihodné šediny. Člověk stárne, je to tak, život letí jako vlak, ať ho ženou roky nebo vteřiny. Přitom rok od roku tikaly mu do kroku hodiny, které měl tolikrát. Život se dál za 90 let nálezu stál spát. Kráčeli rok za rokem, celým naším životem. Jednou nás zůstal spát, život má svůj pevný řád, to snad zná každý z nás. Přišlo ráno zářivé, domem zní zase pláč dítěte. To náš nový syn způsobem obvyklým říká nám, že je rád na světě. V naší malé kuchyni visí nové hodiny, místo těch, které jsou teď ve smetí. Budou ti tak vesele počítat nové století. Budou kráčet rok za rokem, celým naším životem. Budou varovat nás, co umí čas, když se rozletí. Takže předposlední soutěž z těch denních byla střelba. Byla to střelba na terč, střílelo se do terče. Nebyl jsem u té soutěže, tak já ani nevím, jak to probíhalo, ale myslím si, že to tam bylo hodně jako tesné, že se tam střílelo do desítek a tak, takže nechtěl bych tam vzdát na tom místě a poprosím kamaráda Kozla,
Takže kozle, Ano. ty jsi první, jo, počkej, takže jak, já jsem myslel jak skauti, víš, jako, že, Ano. tak pojď, tady dostaneš. Ježišmarja, co to je? To si prostřelil. To jsem prostřelil? Ano, To je čertová voda, ale ne? no je. A Jo. tady si můžeš vybrat ze 3 placek, Podej kterou mě to chceš. prosím tě. Takže jo. A krásných máme oblhutů prostředka, si ho vezmu s terčem. Mhm. Nebuď nesmělá. Stará žába rkváka, jdeš do platouchu, si dělá kamika, láká na žáby a na mejdán je láká. Na děsně velký mejdán, že jí bulíča, u 3 loučí, tam já chtěl bych jít, aspoň 2, 3 žáby vedle sebe jít. Jedna žába už nikdo nevěří, a hlavně v houští tam se příšeří. Pojď si na solo. Petře Mlouší není cesta žádná, tak pro pána Jána, jak tam prefet má,
U nás v bažinách je každá žába zrána, tím pádem tady chřadnu jak Robinson sám. Učí loučí, tam já chtěl být, aspoň 2-3 žáby vedle sebe mít. Vždyť na šápa už nikdo nevěří, a hlavně houští, když je příšeří. Vedle sebe mít, být na šápa už nikdo nevěří, a hlavně houští, když je příšeří.